Ahoj děti, strana 17 je zakončena druhým cvičením. Pojďme si přečíst zadání, nejdříve vy, chvilku počkám. Přečetli jste správnou možnost označ křížkem. Myslím si, že dokážete přečíst tyhle ty věty, otázky, výroky a nezapomeňte si pomoci tady plagátem divadla, kina a plagátem na výstavu umění. Prosím, puste se do práce zcela samostatně. No a až to uděláte, znovu puste video a porovnáme řešení. Výborně, tak máte někde ano, někde ne. Přečteme si první tady tu mini úlohu. Aneška má v peněžence tři deseti koruny. Může si koupit dětský lístek do kina tři deseti koruny. To znamená sečíst tři desítky. To znamená rovná se 30. Takže Aneško, máš 30 korun. Jdeš do kina. Stačí ti to na dětský lístek? Tak jdeme do kina. To je tady. Děti 30 korun. Tak. Má 30 korun. Lístek stojí také 30 korun. To znamená, rovná se. Máte zaškrtlé. Ano. Jdeme dál. Jakub má 50 korun. Může si koupit lístek do divadla. Aha, takže má 50 korun. A tentokrát půjdeme do divadla. Tak a Jakube, ty budeš asi dítě, že jo? Takže divadlo, děti, 60 korun. 60 korun a dospělí pro zajímavost 90 korun. Takže hm, ať je Jakub dítě nebo dospělý, vždycky je to méně těch jeho 50 korun, takže tady ne. A poslední, stačí Alešovi 50 korun na koupení lístku pro něj a maminku na výstavu, tak pojďme na výstavu. A podíváme se. Děti 10 korun, dospělí 40 korun. Takže má 50 korun. A teďka děti stojí 10 korun. A Aleš asi bude dítě a maminka, protože je to jeho maminka, bude dospělá. Takže 10 plus 40 rovná se 50. Takže Aleši, klidně jdi a kup lístky pro sebe a pro maminku. Ale pozor, může se třeba také stát, že Aleš už bude trošku odrostlý synek, a může už být dospělý, a to by bylo 40 plus 40, a to je 80, a to by už asi nebylo. Ale vy jste ještě žáci, kteří chodí do školy, tak budeme počítat, že jste ještě děti, takže to necháme takhle. Podíváme se na kontrolu, svítíme zeleně, to znamená, že to máme dobře, a vy to máte také dobře. Gratuluji!